myšlienok možno budú pre vás varovaním a poučením sa z toho, čo sa práve udialo na Slovensku. Pred niekoľkými dňami u nás prebehli voľby a dopadli otrasne. V moci sa dostal niekto, koho môžeme považovať za jednu z goril. Nie iba preto, lebo sa o ňom môžeme dočítať v rovnomennom spise, kde mu je venovaných dnes niekoľko zaujímavých postrehov, ale i preto, že je mimoriadne silný, pretýkaný a všetkými masťami mazaný protihráč. Ešte v predvolebnej kampani múdro vysvetľoval, ako treba konečne uviesť do života zákon o priznávaní majetkov, protikorupčné opatrenia, ako skvelo majú vypracované znenie zákona o zbavení poslancov trestnoprávnej imunity, a je rozšírené o podstatné body, ktoré dosiaľ v navrhovaných zákonoch chýbali. A už dnes na tlačovej besede povedal, citujem, nezáleží, aké znenie zákona o trestnoprávnej imunite sa schváli, to je ako o tom, či je mačka biela alebo čierna. Vôbec sa nezmienil o priznávaní majetku ani o protikorupčných opatreniach. Takže dá sa presne predpokladať, koho si ľudia zvolili. Naši ľudia žijú v biede, preto im vyhovujú guláše a párky zadarmo raz za 4 roky. Taktiež nemajú na to, aby išli na koncert alebo do divadla. Takže to majú aspoň raz za 4 roky. Zabúdajú na fakt, že guláše a párky, nehovoriac o predražených spevákoch a moderátoroch, musí niekto zaplatiť. Väčšinou to platí bohatý sponzor, ktorý si potom kladie nároky na stranu, straníkov, poslancov, ministrov. Práve preto treba dôsledne ľuďom vysvetliť, že nepotrebujeme žiadne strany. A ak niekto strany chce, nech žijú zo svojich členských príspevkov. Nech plnia svoje ciele v konkrétnom živote a tak, aby mohli ľudia vidieť a oceniť ich skutky. Ľudia potrebujú pochopiť, že len priama demokracia so spúšťaním referendum má zmysel, pretože šetrí milióny eur v prospech štátneho rozpočtu, nepodporuje úplatkárstvo ani provízie z obchodov. Naopak, občania sa stávajú zodpovední za všetko, čo sa v krajine udeje. To znamená, ako svojho poslanca dosadia do parlamentu, tak ho môžu aj zrušiť. Vždy, keď sa mení vláda, menia sa aj úradníci, bežní pracovníci, niekde aj upratovačky. Pri prepustení z práce dostanú odstupné. Platíme to my, všetci. Prečo neušetriť tieto vyplácané peniaze na podporu mladých rodín, výstavbu ciest, ktoré sú súčasne nepriateľné? Prečo nevložiť do školstva, preventívneho lekárstva a tam, kde by sa získali ďalšie finančné zdroje? Milí priatelia, neurobte tú chybu, že nebudete svojim starším občanom a tým, ktorí nemajú internet, vysvetľovať, čo je priama demokracia. Roky perfektne funguje vo Švajčiarsku, je aj na Islande, prečo nie u nás? Aj my môžeme prekvitať ako Švajčiarsko. Sme podobní nielen terénom, ale v jednom prípade aj povahami. Samozrejme, vybudujeme si vlastný systém priamej demokracie, podľa citlivého načúvania tým, ktorých sa to týka, ľudí. Ak nedokážeme trpezlivo informovať a načúvať iným, nedokážeme vlastne nič. Vzácny priateľ, Hordur Thorfason, ktorý je momentálne v Prahe, ktorý uskutočnil revolúciu na Islande, nám povedal, že na politiku sú iní odborníci, ja som herec a občan. Nerobte nič násilím, násilie vyvoláva len ďalšie, väčšie násilie a tohto odkazu sa treba držať. Veľmi pekne vám ďakujeme všetkým.
Ano, děkuji našim bratrům. Děkujem. Nyní bude následovat hudební příspěvek kapely Joe jako Revival Brno. Ustrpení, zvuková zkouška a tak dále. Jste si taky trochu odlehčili cestu lehkou. Občany, teďka jsem dostal zprávu z Prahy. Neraduje to tam. Co tohle? Chodíma. Staneme se doma? Prosím vás, nezapomeňte na podpisové archy, petice. To jste ještě tak neučinili, buďte tak laskaví, komu není lhostejný osud naší vlasti. Já mám takový nápad. No. Tady by dělala základní. Kytaru, jo? Děláme teda? Ještě bude kytaru prostě. Dobrý, souhlasí. Prosím vás, ještě důležitá připomínka. Ty petiční listy lze podepisovat i zítra. Tady bude na náměstí Svobody stánek, nebo stolek prostě a můžete podepisovat i zítra. Od 16 hodin. Odpoledne. Souhlasí. Jedna, dva. Ne. Máme si ještě můžeme nahodit. No, teď máme si Pozinku, jo, no teď je, teď vlastně trochu odvažuje, prostě.
La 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 la, la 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 la. La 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 la. Ja, dobré. Jedna Dobrý? Tak všichni kvalitu. Kdo? Děkuji. Děkuji, je to někdo? Peníze nějaký a dostáváte za to. Jo, dobrý. Intro. No, ještě ten chci do toho metodu.
Haló, vážení přátelé, jsem zpět, promiňte to zdržení, dovolím si vám představit paní Machalovou, která za handicapované si dovolí vám říct pár slov. Dobrý večer, jmenuji se Veronika Machalová, jsem na vozíku, proto mě možná nevidíte všichni. A jsem koordinátorkou Holešovské výzvy za handicapované. Co se nám nelíbí, je toho hodně, byli bychom tady dlouho. Takže výsledkem slibů pana ministra Drábka jsou sociální reformy, které vedou ve svých důsledcích ke snížení životní úrovně osob se zdravotním postižením. Další vedou ke snížení kompetencí zdravotně postižených, ke snížení dostupnosti veřejných služeb a kompenzačních pomůcek a tím také ke zhoršení dostupnosti práv pro osoby se zdravotním postižením. Nenecháme si to přece líbit. Je to hnus, co se tady děje. Narodila jsem se jako tělesně postižená, ale nikdy jsem nepřestala pracovat. Není pravda, že bychom byli paraziti této společnosti. Pracujeme, co můžeme. Nehledě na to, že děláme leckdy víc než někteří, kteří jsou v uvozovkách zdraví. Nemyslím tím třeba vás, ale jsou lidé, právě i ve vládě, kteří se vám do očí nejsou schopni podívat. Já se vám do očí podívat umím a nebojím se. Slečna Marcela Novotná vám přečte, sedneš si? Chviličku vydrž, tam si sedne tady na pódium, protože je oberlých. Přidni si. Opak. Tak. Je to sepsané z místní organizace tělesně postižených kosmonautů 1719 Brno. A právě sedla na šňůru, vydržte. Už je to dobré. Tak. My, zdravotně postižení občané, žádáme odchod vlády a ministrů, kteří řeší díry v rozpočtu, odírání rodin, zdravotně postižených, dospělých a dětí, odírání současných i budoucích starobních důchodů, přípravou takzvaného druhého pilíře. Řeší díry v rozpočtu, díry, které nikdy nevznikly a rostou gigantickými korupcemi ve státních zakázkách, ve vládě, v krajích i obcích. Korupcemi, které se zametají pod koberec. Stát si rozparcelí politické strany, a to napříč celým politickým lejnem. Pardon, spektrem.
strany se staly bez rozdílu pobočkami velkých podnikatelských korporací a zlatými doly různých ministerských strejčků a mají příbuzné v řadách poslanců. Došlo k neúnosné vrcholné privatizaci veřejného prostoru, práva, soudnictví, školství, zdravotnictví a sociální politiky. Sociální politiky, která peje jako sníh v létě. Není práce pro takzvané zdravé občany, natož pro zdravotně postižené. Krátí se nám dávky všeho druhu. Zvyšují se nájmy, rostou poplatky na léky, ceny potravin, roste beznaděj a nejistota. Že nás všechny čeká bezdomovectví. Někde v parku, pokud na něm nebude cedule, soukromý pozemek vstup zakázán. Kde je příčina? Došlo k privatizaci demokracie. Lid se stal mlčící dojnou krávou. Ale všeho do času. I nečasu, do bešu, hegru a drátků. Nezapomeňme na dnešní den a dělejme tak, aby známé firmy sedící dnes ve vládě zmizely. Jedině náš hlas může změnit náš osud. Nikdo ze zdravých a nyní mocných neví, kdy ho osud odkloní mezi postižené. Pomáhejme si navzájem v občanských sdruženích, sjednocujme se a nestrácejme vytrvalost. Heslem není, proč bych něco dělal, stejně se nic nezmění. Není to pravda. Každý z nás přispěje ke změně. Kapka houbí kámen a pro každého zloděje v politice je na věšáku připravený klíč posledního zvonění. Jsme s váma! Jsme s postiženíma! Občany! Chci vám ještě sdělit! Praha! Bouří! Demisi! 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 Občany! Dobrý den, já se jmenuji Andrea Komárková, jsem z Brna. Já bojuju za lidská práva pro zdravotně postižený domácí péči. Nikdo asi pravděpodobně tady na náměstí neví, že díky Lisabonské smlouvě byla lidská práva Evropské unie zrušena. My jsme od 1.1.2012 bez jakýchkoliv práv, proto si s náma můžou letos dělat, co chtějí. Nikdo si to neuvědomí. To musíme vrátit zpátky! Dále sledují umluvu OSN. Česká republika letos odmítla ratifikovat obnovení práv zdravotně postižených a jiných občanů při smlouvě OSN. Takže jsme všichni od 1.1.2012 bez práv. Měli by si to hodně lidí uvědomit. Občany, chci vás ještě informovat, že velice těžce se nás svolalo vás na to náměstí. Média byli hluchí, žádný noviny kom parlamentních listů. Nechtěli nás vyzvat. Platíme si poplatky za televizi. A média byli hluchí. Dneska poprvé přišli se na tohle náměstí, protože se bojí.
Ano, nahrát, ale na milost, prosím, s nima. Na milost. Tam patří celá tato splnina. To, co se děje, to je ekonomická genocida našeho národa, které napomáhá celá pražská galerka, která se říká vláda, parlament a senát. Žádáme okamžité odstoupení prezidenta Václava Klause, premiéra Nečase a všech spoluviníků. Je potřeba se s tímto vypořádat, tímto šlendriánem a neposlouchat, že dělala něco osoba blízká. Nebo to není můj majetek, to je mojí manželky. Ne, padni komu padni. Vážení přátelé, mezi podstatně nebo velice postižené skupiny obyvatelstva jsou naši důchodci. Dovolte, abych vám představil paní doktorku Annu Štofanovou, která právě za důchodce chce něco důležitého sdělit. Děkuji a dobré odpoledne nebo už dobrý podvečer. Dovolte mi, abych za městskou organizaci Svazu důchodců také řekla pár slov. Patříme k těm, kteří jsou představováni jako ti, kteří tuhle republiku ruinují. Ale my si říkáme, že nejsme sami. Tady vládou jsou osočováni veškeré skupiny pracujících, ať už jsou to učitelé, kteří když stávkují, tak se jim řekne, že nemají za co stávkovat, že si berou jako děti jako rukojmí. Studenti byli nedávno nazváni parazity, dopraváci si berou rukojmí, když stávkují, tak si berou rukojmí cestující a tak bych mohla jmenovat celé skupiny obyvatelstva. Už jsme prokoukli to, že oni vlastně proti sobě štvou jednotlivé skupiny lidí, abychom se nesjednotili a neřekli jim dost. Nemají nás rádi. A tak já se ptám, buď máme dvě řešení. Buď to tato vláda vymění národ, anebo my vládu. Není vládu jistě. Je paradoxem, že letošní rok byl prohlášen rokem aktivního stárnutí a mezigenerační solidarity. Jo, roky se vyhlašují lehce, že? Ale když se vezme to, jak mají naši důchodci aktivně stárnout, tak recept jim na to nikdo nedá. Teda ani za těch 30 korun. Protože když nemají už dnes důchodci na zaplacení nájmu, nemají na léky, jak mají mít na kvalitní potraviny a jak mají mít na kulturu a už vůbec nemluvím o nějakém výjezdu do zahraničí, jak se jim to slibovalo. Ano, přátelé. A přitom tahle generace moje, ale i hlavně našich rodičů i prarodičů se zasloužila o to, že tahle země vzkvétala, že měla tady rozvinutý průmysl, měla soběstačné zemědělství a všichni lidé pracovali. Jen si vezměte, že po druhé světové válce museli naši prarodiče nebo rodiče museli tuto zemi postavit na nohy. Museli zde vybudovat silnice, opravit závody, rozvíjet závody, museli zde budovat školy, školky, sídliště a tak dál. A dnes se jim říká za tu celoživotní práci, že je jich moc, že je tahle země neuživí. Takže nedivte se, že my, důchodci, seniori, jsme z této doby velmi nešťastní. Ale není to, že bychom byli nešťastní jenom pro sebe. Tuhle zemi chtěli, tak jak to bývá obvykle, předat generacím v pořádku.
a v roce 89 také tato země byla bez dluhu, měla 5bilionovou základní jmění, měli jsme zlatý poklad, který měl hodnotu asi 17 miliard, měli jsme rezervu 85 miliard korun a dnes máme co? Mýlíte se, máme 500 bilionu dluhů. A jak tady slyším, tak ještě bude hůř. Ano, nám seniorům není jedno, co bude s dalšími generacemi, a proto vyjadřujeme solidaritu a uděláme všechno pro podporu, abychom mohli pomoci vám, těm mladším, abyste v této zemi, v této naší krásné zemi, mohli žít dobře, a to je naše krédo klubu nebo Svazu důchodců městské organizace a seniorů, kteří jsou v naší organizaci sdruženi. Děkujeme doktorce za projev, který přednesla. Já bych vám chtěl říct, chceme vládu bez chemiků a fyziků. Chceme vládu odborníků. Vážení přátelé, chtěl bych připomenout, že petiční archy jsou pořád ještě na tom stolku tady před tím stromkem. Pokud máte potřebu se ještě podepsat a posílit naše úsilí, prosím, udělejte to. Zítra od 14 hodin nebo od 16 hodin to bude opět stolek stát a bude čekat na vaše podpisy, na vaši přítomnost. Informujte prosím vaše přátele, případně rodinné příslušníky. Je to velmi důležité k tomu, abyste pochopili, co vám řeknu posléze. Prosím vás, já vás jenom poprosím, k tomu stolku v klidu a pomalu, protože pak se tam budete tlačit a nikdo se tam nedostane. Děkuju. Vážení spolupčané, já bych tady představil dalšího člověka, mého kamaráda z mládí, který by vám řekl pár slov. Uvedu to tak, když jsme se v roce 89. vraceli s Antonínem Střížem spolu z emigrace a chtěli jsme budovat novou vlast, netušili jsme, že za 23 let budeme uvažovat o opětné emigraci. Začínáme být v vlastní zemi cizinci. Prosím, Antonín Stříž, umělec, malíř. Dobrý večer, vážení přátelé, jmenuji se Stříž a v roce 77 jsem se podílel na rozmnožování charty. Sám jsem nechal napsat několik stovek knih, které jsme rozmnožovali na samozvatých, na psacích strojích. Potom v roce 1983 jsem už pod tlakem ST Baklavšeho jsem opustil, emigroval jsem, vrátil jsem se. A dneska chci slyšet jedinou věc, kde je jediný chartista. A že tady, jak přijde sem a promluví, chartista, ten, který bojoval. A jeden tady není. Možná já nevím, kde jsou. Možná se ztratili, jsou možná unavení, slaví v Praze, ale takhle to fungovat nebude. Tady musí být to, co jsme bojovali v 77. Vyčistíte ten chlívek, vyžente jen tu bandu, protože jinak to všichni nepůjde, protože to nemá žádnou cenu. Slibují žou, to je konečná. Děkuji vám. Přátelé, Ostrava, 5000 lidí. Pozdravuji vás. Vážení přátelé, teď v tento okamžik bych vám chtěl říct, chtěl bych teda jako uvést svůj vstup. Já samozřejmě vím, že jste sem přišli proto, abyste se dozvěděli, co bude dál. To je, že pokud chceme vůbec něčeho dosáhnout, tak musíme získat takovou moc, která nám umožní dělat naši politiku.
Pokud bychom vstoupili do koalice s kteroukoliv politickou stranou, protože bychom neměli většinový podíl, tak je to cesta do pekla. Ano. Můžete si říct, že to je šílenství, ale tady už padly slova o Islandu. Velice krátce, na Islandu se to prostě povedlo. Island byl ještě v roce 2006 zemí zaslíbenou. Byli jeden z nejbohatších států světa. Měli mimořádně výborné výsledky hospodářské. Měli minimální nezaměstnanost, žádnou inflaci. 50% obyvatelstva se mělo, protože pracovali v rybolovu, mělo se znamenitě 50% obsadilo bankovní systém. Ti lidé nevěděli, co s penězi. A potom přišla nákaza z Ameriky, která se valila celým světem a bankovní systém přestal plnit svoji úlohu. To znamenalo, že v roce 2008 neměl stát ke konci vůbec žádné prostředky na svůj provoz. A aby se to nepletlo, tak tehdy středopravicová vláda neustále lidi ubezpečovala, že to mají pod kontrolou, že se nic neděje a že je všecko v pořádku, že to zvládnou. Stát neměl na provoz, islandská koruna klesala, lidé začali se zadlužovat a staly se takové paradoxní věci, že lidé, kteří měli hypotéky a úvěry a spláceli je několik let, tak v této fázi dlužili víc než na samém začátku, protože měna se znehodnotila. To znamená, že oni měli úvěry v cizích měnách. Když v 10. měsíci 2008 byly znárodněny banky, což byla velikánská chyba, tak ten stát Island zdědil 60 milionů dolarů dluhů, které nebyl z čeho schopen splácet. A tehdy se lidé začali poprvé bouřit, protože měli pocit, že s těmi dluhy prostě nemají nic společného. První demonstrace byla v 10. měsíci, další byly v listopadu, ale ty už byly za asistence policie a byly krvavé. Na začátku roku 2009